Čus, já jsem zpátky s novým videem a jsem po dlouhý době na našem dirtovém spotu v Lipčicích nad Vltavou, takže v dnešním videu se určitě můžete těšit na ježdění na těchto skocích, samozřejmě na dirťáku, a pro mě je to v podstatě poprvé zpátky na dirtech po dlouhý době. A navíc na tomhle spotu jsme v posledních v podstatě dvou letech nebyli moc aktivní, takže je to i takový návrat sem k tomu, a na začátku vám určitě povím něco o tom, jak to tady teďka je, a máme tady s tím nějaký plány, takže pojďme nejdřív do toho. Oh man, Jakob Wenzel! No ale než půjdeme jezdit, tak možná trochu k tomuhle spotu. V podstatě poslední dva roky jsme tady skoro vůbec nejezdili. Bylo to z několika důvodů. Jezdili jsme jak já, tak Teo vlastně víc na velkým kole. Měli jsme nějaký jiný aktivity, do toho nám přišly nějaké zranění a tenhle ten spot docela hodně strádal. Docela by mě zajímalo, kolik z vás vlastně tenhle ten spot zná, jestli jsou tady nějaký noví diváci, tak napište mi do komentářů, kdo z vás zná tyhle ty naše skoky v Lipčicích nad Vltavou a kdo vlastně to třeba vidí dneska poprvé. Tenhle ten spot je vlastně naše takový tréninkový zázemí, který mělo velký vliv na naše nějaký kariéry a závodní úspěchy. V podstatě bez tohohle z toho místa by jsme určitě ani já, ani Teo Kováč nebyli tam, kde jsme hodně hodin, dní, týdnů, měsíců jsme tady strávili tréninkem, takže tohle místo je pro nás docela hodně speciální. Vlastně za mnou můžete vidět takový ten hlavní trikovací skok, který má dopad do kůry. Tady za mnou dopad prvního velkého skoku. V podstatě přišli jsme sem teďka po dlouhý době, bylo to tady brutálně zarostlý, takže nějakým způsobem jsme to dali dohromady. Většinu těch hlavních věcí jsme tady měli zakrytý plachtama, takže ty první dva hlavní skoky, jak jsem říkal, první velký a druhej do kůry, jsou jezditelný, takže tohle to bude to, co dneska pojezdíme. Tady za mnou můžete vidět pozůstatek nebo takovej trošku žalostný stav těch skoků, který jsou vlastně zpátky. Takže na tomhle tom budeme muset zapracovat a dát to nějakým způsobem dokupy. Chtěli bychom to tady teďka zase nějak oživit, takže máme tady v brzké době připravené nějaké změny, budeme tady mít bagr, budeme tady měnit nějaké věci a trošku to zase upravit k tomu obrazu, který si představujeme. Hlavně to nějakým způsobem zjednodušit, aby tenhle ten spot byl takový co nejvíc bezúdržbový pro nás, když sem přijdeme a chceme trénovat triky. Takže teďka tady půjdeme ještě posekat nějaké věci, protože když jsme sem přišli, opravdu tady byla brutální džungle, takže trošku to tady posekáme, ještě nějaké věci tady poupravíme a potom půjdeme jezdit. Zalejvání skokánku. No a teďka už si pojďme dát nějakou první jízdu. Yes! Wow! Ty krása! Samozřejmě lajna zpátky momentálně není jezditelná, takže dneska to bude session na těch dvou velkých skocích. Takže začneme teďka, dáme nějaký jednoduchý triky, něco takového na rozehřátí, hlavně asi do té kůry, a uvidíme, co všechno potom vlastně padne, ale teďka něco takového na rozehřátí. Raise your hand if you're ready.
Já se samozřejmě nebudu pouštět do úplně nějakých velkých, největších triků, ale něco bych ještě přidal, takže dáme teďka něco na tom druhým. Teo samozřejmě docela zabíjí, dává velký triky, takže to nějak namixujeme a zkusíme udělat nějakou kompilaci trošku lepších triků teďka. Neklaplo. Ale závěr session ne úplně podle mých představ, ale jinak docela dobrý ježdění na to, že to bylo v podstatě poprvý na dirtech po takhle dlouhý době, tak to bylo fajn, nějaký triky padly. Samozřejmě bych potřeboval na tom dirťáku strávit mnohem víc času, aby se nějaký ty velký triky ještě vrátily a doufám, že tohle to přijde už relativně brzo. Tak jo, pro dnešek končíme. Takže to byla první session zpátky na našich skokách v Lipčicích nad Vltavou a ten můj skill samozřejmě ještě zdaleka není tam, kde bych si představoval. Ještě nejsem vůbec tam, kam bych se chtěl vrátit, někde na tu úroveň, kde jsem byl před tím zraněním. A to samozřejmě znamená, že na tom kole musím strávit hlavně co nejvíc času. A za mnou teďka lokální pump track a pump tracky jsou skvělý právě pro získávání toho citu pro všechny úrovně jezdců, všechny úrovně dovedností i pro mě. Takže já si teďka dám trochu ježdění tady na pump tracku ještě. Pamtrecích je vlastně to, že člověk prostě toho najezdí vlastně docela hodně za krátký čas, když to porovnám vlastně s těma dirtama, kde prostě než člověk vyleze nahoru, než se rozjede, připraví, tak prostě je to strašně moc času. A tady, když sem přijdu prostě na 3/4 hodinku, na hodinku, tak jsem schopný se zničit a fakt si dobře jako zajezdit, tak jako intenzivně, takže to je teďka pro mě super. Že by se mohli dát teďka tady tenhle ten dead gap z té klopenky vlastně na tu plošinku sem. Už jsem to v nějakém videu tady dělal, ale dlouho jsem to nedával, je to takový docela na psychiku. Tak doufám, že to skočím a třeba dám nějaký trik, to uvidíme ještě potom. Nevím, proč jsem si úplně vybral tady to skákání na placku, protože to mě teďka docela bolí, ale na druhou stranu mám radost, že to padlo. Hele, pro dnešní video už to bude úplně všechno. Já doufám, že vás to bavilo. První ježdění zpátky v Lipčicích, trochu pump tracku k tomu a velký progres na dirťáku, takže to mi dělá docela radost. Tak jo, doufám, že vás to bavilo. Mějte se pěkně a čus!